Upozornený, nečumte na tenhle pořad. Dámy a pánové, přichází můj první host. Je to influencerka, tiktokerka, živá rebelie a bývalá milenka Kajumiho, Lada Horová! Čau, ty štíko, posaď se pěkně. No nazdar. Hele, jak ti mám říkat? Laduško, soudružko, dodržko, nebo jak ti mám říkat? Říkej mi Láďa. Láďo, dobře. Láďo, ty jsi známá na TikToku, jo? To víme, tam ti to jde. Potom přišel ten Likehouse, takže se z tebe stala pseudocelebritka, ale na Wikipedii o tobě není vůbec nic zapsáno a na zbytku internetu jenom špína a pomluvy. Tak pojďme hezky od začátku, jo? Ty jsi Lada Horová, je to tak? Ano. Tvůj táta je hora? Ano. A má vlasy? Má. Takže není lisá hora, jaká je hora? Dobře. Mámu máš taky, že jo? To je Horová. Máma je Horová, ale nejsou vzítý, jsou rozvedený. Jsou je svobodná. Rozvedený. Je svobodná, ne, jo? Ne, není má přítele. Nemáme tady náhodou fotku Ladiny maminky, prosím vás? Brďo, to je paštika jak švina, to není možný. Hele, diváci, tak kdo je hezčí? Kdo si myslí, že je hezčí? Laďa, Laďuška, ať udělá zvuk. Dobře, kdo si myslí, že je hezčí Laďuština máma, ať zařve. Ty brďo, to je fakt paštika jak svině. Kolik je? 45. 45? Dobrý, taková milvka už začíná být. Pěkný. A tobě kolik? 19. Dobře, a odkud jsi? Odkud pocházíš? Z Bystřice nad Pernštejnem. Bystřice nad Pernštejnem. To je na Vysočině. Hele, a potkal jsi tam někdy Miloše? Ne, ten bydlí trošku dál ještě. No tak počkej, tak mu zavoláme. Halo? U telefonu Miloš. Zdravím, Miloši. Miloši, díváte se i dneska? Ano, dívám se na vás. A díval jste se taky na Likehouse? Na Likehouse jsem se nedíval. Víte, kde je Laduška? Ladušku samozřejmě od vidění znám. A co si o ní myslíte? Laduška je taky pěkná bunda. Ježíš, tak já to zavisím. On říkal, že jsi pěkná bunda, víš, co se nosí v zimě. Jo. Lado, podle tvých sexy fotek se musela vyspat tak s polovinou tiktokerů. Kolik jsi měla sexuálních partnerů, když jsi takhle mladěnka? No, ty si to nepamatuješ? Sedm. Sedm, to je docela dobrý. Hele, a kdo byl nejhorší a nejtrapnější a proč právě Adam Kajumi? Já ti neřeknu, kdo byl nejhorší, nejtravější, co se nedělá. Dobře, no my tu máme jednu fotku, to bych chtěl trošku Ježiš, vysvětlit. Máme tu nějakou fotografii? tohle to je jako velmi zvláštní fotka. My jsme natáčeli takový jeden TikTok a zrovna toto je momentka z toho TikToku. A teď mi řekni, jak velký banán má Kajumi? Já budu postupně vystrkovat banánek a zastavíš mě, jo? Jsi šnoru. Je to takhle? Ano, píne. Je to větší? Takhle? To už je moc, ne? Tak, no, to stane, ne? Takže nic. Takže to už to chápu, výborně. No, tak pojďme k tomu prokladímu Likehouse. Můžeš nám prozradit něco, co diváci nemohli vidět v televizi? Řekni nám nějakou píkošku. To já nevím. Tak my jsme hráli různý takový ty hry. Já nevím, někdy jsem, flašku a tak, ale tak to není zase tak zábavné. Jako kamennou tvář, flešku a tak? Laduško, hele, a kdo tam třeba nejvíc prděl? Někdo tam musel smrdět, přece někdo si tam nemyl, nějaká špindíra. Kdo byl největší špindíra z Likehouse? No, Datel, Kajumi, nebo... Já nevím, podle mě někdo z kluků, třeba Jenis? Co jsi říkala, penis? Jenis, ty penis! Jenis, jo, Jenis! Jsi uchylnej! A ty si měješ často? No, jako jo, no, každý den. Jo, a prdíš taky? No, tak každý asi ne, ale... Dobře, můj režitér mi řekl, že tohle byl nejhorší for za celou historii těch forů. Můžu vás opakovat ještě jednou? Ne. Tak já to nechám. My tohle určitě budeme muset vystříhnout. Tak, hele, v tom Likehouse si taky vařila. Je to tak? A chutnalo ostatním? Chutnalo. Hodně? Hodně. Jo, my tu máme video, podíváme se na to. Jako umíš vařit nebo neumíš vařit? Jako vařit umím, já jsem vařila s babičkou, mám restaurace, že já jako vařit umím jako normální jídla. Vy máte restauraci? Fakt jo, udělej si reklamu, kde jí máte? V Tišnově. To je u Brna? Mhm. Jo, a když se tam najím, nedostanu o Brnu? Ne, ale můžeš si jít zahrát třeba do kasína.
Vy tam máte kasino? Hmm. Ty jsi z takovýhle mafiánský rodiny? No, jsem takový mafián malej. Co hraješ nejradši? Ruletu, skořápky? Hele, já tam nehraju, ale můžeš to zkusit ty. Třeba slíkací pokr? Slíkací pokr, to by se ti líbilo. To by se mi líbilo hrozně. Ještě mojí mámku do toho vemem rovnou. Ty, protože tvoji paštiku chci určitě. A můžeš jí zavolat? Můžeš jí zavolat. Já jdu zavolat leduštění mámě. Mě zajímalo, jaký číslo. Ty Laduška. Paní Horová, vy jste pila? Máš tam Ladku, je tam jde Ladka? Vy jste tak, jestli to ano, Lada tu je? Lada, řekni, prosím tě, ať mi tam vezme jednu krabici, počeště. A co si, co, jaký máte vztah se svojí dcerou? Faníte jí v tom, co dělá? Co dělá, co to dělá? Se ten nedělá nic? No tak ať přijde zpátky do kasína ještě, jo? A i s tou krabicí? Jo, k tomu krabici. Laduško, chceš něco vyřídit mámě? Asi ročně ani ne, hele. Dobře, nastavím. Mám tě ráda, Laduško, mám tě ráda. Tak, přesně tady... Maminka tě má ráda. Lepší? Laduško, ten TikTok ty fakt ovládáš, já jsem na to koukal. Jo, yeah. Moc se mi to líbí, ale chtěl bych vysvětlit jedno video. Můžeme si jedno video, protože nás pustí? Ježišmarja, co to zase bude? Ty máš takovouhle lordózu? Tohle je tvoje tvorba, kterou se živíš? Maminka je právě hrdá, proto asi pije. Ježíš, to je jedno video z ty tisíce, tak jsem si udělala srandu. Musíš člověk umět ze sebe udělat srandu, ne? Za to tě uznávám, to se mi právě moc líbilo. A chci se tě zeptat, jestli, když si umíš takhle udělat srandu, jestli si se mnou neskusíš nějaký TikTokový zvuky, víš? Že bychom si zkusili jako točit TikTok. No, můžem to zkusit. Dobře, štrudl, pojď sem taky, to je soutěž, tu miluju. Posaď se vedle Ladušky. To jsme dělali totiž i s Kajumim, ten byl úplně příšerný. Věřím tomu, že ty budeš lepší. Kajumi to moc nešlo. Zase jsem se zasek, moment. Je to lepší. Nejdřív si vyzkoušíme takzvaný šmutný housle, jo? Já začínám. Tak, teďka to zkusíš Štrudl. Štrudl, dívej se do nějaký kamery. Zahraj to. To udělal z tváří, to je jako Laduška na videu, trošku si měl ten obličej. Dobře, Laduško, teď ty, jsi připravená? Reaguj na zvuk, jo, to dělají i prvoci. Ty brďoro, Laduška je profesionálka, tohle kolo vyhrála, prosím potlesk! Dobře, teď jdeme na takzvaný tverkovací challenge, doufám, že jsi připravená, začínám já. Listen to me now. Tak. Já mám ale podpatky, to je nevýhoda. No tak hlavně moc se nepředklání, aby tě nebylo vidět až do chrámu. No to je ale si mě jde tverkovat. Tak jdeme na to. Listen to me now. A co děláš, tverkuj? Já mám nevýhodu! Ještě to neskončilo, tverkuj. Dobře. Ty Štrudl, pojď mi to taky ukázat. Děkuji moc. Štrudl, jsi ready? Listen to me now. Příšerný. Díky moc. Už to tam není ta hudba. Mám pocit, že tohle je trapný jak Lighthouse. Nemýlím se? Co? Ne? A chtěla bys si stát třeba herečkou? Co bys si vlastně chtěla dělat? Protože TikTokerku asi nebudeš dělat celý život. To ne, ale já jsem právě jako malá jsem jezdila i na herecký tábory, takže mi mamka od malička říkala, že jsem malá herečka, takže... Pornoherečka? Ne, hele, pornoherečka úplně ne. Dobře. Bála bys se milostný scén, nebo bys je klidně hrála? Vlastně se nebych klidně hrála. Pojď si zatočit kolem neštěstí a pak se uvidíme, jestli máš nějaký herecký talent. Dámy a pánové, prosím, zatleskejte odvážně Ladušce Horové, která se přesune ke kolem neštěstí. Ladoško, když si zvolíš číslo a to číslo ti padne, můžeš vyhrát úžasný merch od Adolfina, třeba takovouhle krásnou čapiču. Ale když ti to číslo nepadne, musíš udělat to... To řeknu já, Adolfín. Takže si svol číslo 1 až 24. 13. Toč, teď. Perfektní práce rukama. Zopak. Ne, vůbec. Tak, a padlo 8. Laduško,
Zkusíme si teďka hereckou scénu a Ježiš, tak trošku Maria. Miloštnou. Ale neboj, budou tam herci, který moc dobře znáš. Přesuň se prosím ke green screenu. Dámy a pánové, Lada Horová.